3, 2, 1, teď. Teď já. Tak já ti to postavím. Já ti postavím Já nemám jinou. toho. Koho máš? No, třeba nehodu. Já ti postavím takhle to, jo. Ho navýšíme. No. 3, 2, 1, teď. Postav mi jiný. Něco jiného mi postav. Ale on tam jinak nedrží. Já to udám. Ještě tam nebyl. Ten botas, jak má v té díře, ne? Peťu. Tasmanku, 3, 2, 1, Tasman letí. Ten dostal pod ruce. Mám Tasmana v klíně. A já mu dala do držky. To je kravina. Postav jinou.